Alchymie. Patronka moderní chemické vědy, ale i učeneckého šarlatánství. Svět, ve kterém se po staletí utkávalo racionálno s magií. Grandiózní historický pokus určit, zda existují hranice poznání. Vždyť přece ten, kdo najde cestu, jak z olova a rtuti vyrábět zlato, nebo kdo lidem prodlouží život za pomocí zázračného elixíru, získá nejen bohatství a moc. Přiblíží se i nejvyššímu tvůrci. Má se za to, že alchymie vznikla na počátku letopočtu zároveň v Číně a v helenistickém Egyptě, kde navázala na metalurgii z dob egyptských faraonů. 1000 let ji potom pěstovali hlavně Arabové. V Evropě se rozšířila ve 12. století a z pozice respektované nauky ji vyhnal až věk osvícenců. Transmutace kovů a hledání univerzálního léku byly, jak řečeno, spíše prostředkem. Cílem bylo odhalení duchovní podstaty bytí. Svět v alchymistových představách měl duši, která vzlínala veškerou přírodou od nižších forem k vyšším, od kovů uložených v zemi až k božskému stvořiteli. Kdo tohoto ducha pozná, odkryje dokonalost a ušlechtilost, v nichž byl stvořen původní svět. Mohl by porozumět i božskému záměru. Silná v abstraktních spekulacích, alchymie na ně nakonec doplatila. Opírala se o představu, že veškerá hmota se skládá ze 40 takzvaných elementů – vody, ohně, země a vzduchu. Když se v 18. století zjistilo, že voda není takovou prasubstancí, ale jen sloučeninou vodíku a kyslíku, metaforický svět alchymistů rychle ztratil reputaci.